Semi. Čau lidi, tady Lee. Omlouvám se, že jsem poslední dobou nebyl moc aktivní. Zrovna jsem se nastěhoval do nového domu a ještě stále vybaluji, ale už máme balený počítač, takže se můžu updatovat tenhle blok. A tohle vám fakt musím říct. Když jsem vybaloval, našel jsem deník. Pravděpodobně patřil bývalé majitelce, která tu žila přede mnou. Normálně deníky nečtu, ale tomuhle jsem neodolal. A vůbec nevím, co si o tom myslet. Prostě to všechno naskenu a dám to sem. Tohle se fakt musí dostat do světa. Pátek 19.05. Konečně v novém domě. Ani jsem se nechtěla stěhovat, ale můj bratr Oliver dostal práci, ke které to nesměl mít tak daleko. Nemám s tím takový problém, jen mohl vybrat dům, který by vypadal trochu lépe. Tenhle je trochu sešlý, ve zdech jsou pukliny a díry, koberec je strašlivý a mám dojem, že jsem viděla myš, když jsem se před 20 minutami koukala do zrcadla na chodbě. Doufám, že Oliver brzo dostane zaplaceno, potřebujeme tohle místo vylepšit. Sobota 17.24. Dnešek byl zajímavý. Když byl Oliver v práci, dovybalila jsem si všechny své věci. Když jsem s tím skončila, napsala jsem pár kamarádům, jestli se sem nechtějí podívat, ale všichni měli plné ruce práce. Protože jsem neměla nic lepšího na práci, rozhodla jsem se chytit tu myš, kterou jsem tu včera zahlédla. Vytáhla jsem z podřezu pastičku a šla se poohlédnout po místě, kam bych ji mohla položit. Nakonec jsem ji dala k jedné prasklině na chodbě a šla do svého pokoje. Jakmile jsem však do něj vstoupila, uviděla jsem něco divného. Můj pokoj má ty šatníkové dveře, které jsou zároveň zrcadly. Když jsem si prolížela svůj odraz, někoho jsem za sebou spatřila. Byl to malý kluk. Vypadal tak na 7 nebo 8. Měl na sobě velmi starý styl oblečení. Myslím, že se mu říká viktoriánský. Myslím, že jo. Měl blonděté kudrnaté vlasy a zelené oči. Ta divná věc byla, že nic nedělal, prostě tam jen stál. Zíral na mě, neměla jsem ponětí, jak se sem to dítě dostalo bez mého povšimnutí, ale věděla jsem, že bych se ho na to měla zeptat a dovézl ho zpět ke své matce. Otočila jsem se, aby jsem si s ním mohla promluvit. Než jsem stihla dokončit otázku, zmizel. Ne, že by odešel, ale zkrátka zmizel. Snažila jsem se ho najít po celém domě, ale nebylo po něm ani památky. Za chvíli přišel Oliver domů, řekla jsem mu, co se stalo, ale jeho reakci jsem vážně nečekala. Myslel si, že žertuju. Snažila jsem se ho přesvědčit, že nežertuju, ale nakonec řekl, že si na toho kluka dá pozor. Ale stejně pochybuju, že to udělá. Neděle 20.10. Ten kluk se tu zase objevil. Šla jsem po chodbě a viděla jsem ho v odraze zrcadla. Dělal přesně to, co včera. Stál tam, nehýbal se a koukal na mě. Jak se ten kluk do tohohle domu vlastně dostává? Má všechny dveře zamčený a okna pevně zavřená, když je Oliver v práci. Otočila jsem se, abych si s ním mohla promluvit, ale zase zmizel. A jakmile jsem se podívala do zrcadla, zase tam byl. Viděl se o mě to tak, že jsem musela na vzduch. Než jsem stihla odemknout dveře ven, znovu jsem spatřila tu myš. Nejspíš zaběhla do obýváku. Nechtěla jsem jít v domě pobíhajícího hlodavce a tak jsem sebrala pastičku na chodbě a přesunula ji k jedné malé díře v obýváku. Pak jsem vyšla ven a sedla si na chvíli na verandu. Brzy přišel Oliver, snažila jsem se mu zase všechno povědět o tom klukovi, ale nevěřil mi jako minule. Ale uvěřil mi, když jsem se s ním zmínila o té myšce. Nebyl z toho moc nadšený, ale ulevilo se mu, když jsem mu řekla, že jsem nastražila pastičku. Pondělí 19.32. Dneska jsem se šla projít po okolí a optat se, jestli někdo nezná toho kluka. Chvíli to vypadalo, že nikoho takového nenajdu, ale po nějaké době jsem náhodou narazila na učitele dějepisu, který učil na blízké univerzitě. Řekla jsem mu, co se mi stalo a vypadal zaujatě. Zeptal se, kde bydlím. Řekla jsem mu to a on přikývl. Řekl mi to. Okolo roku 1800 žil na tomto samém místě, kde já, otec a syn. Byl to ale jiný dům. Nedokázala jsem si zapamatovat jméno otce, ale zapamatovala jsem si syna. Jeho jméno bylo Samuel. Byl velmi dobře vychovaný a rád si hrál s abecedovými kostkami. Učitel se nezmínil o tom, jaký jeho otec byl, ale řekla bych, že se spolu měli dobře. Ale jednoho dne se začal se mi chovat divně. Zíral do všech zrcadel v domě, nejedl, nespal a s nikým nemluvil.
Takhle to šlo několik dní, než se mi ho otec zavolal doktora. Doktor mu řekl, že je Sammy autista. Pan Kingsley z toho moc šťastný nebyl. Doktor doporučil dát Sammyho do blázince, ale to jeho otec nechtěl. Brzo si Sammy zase začal hrát s kostkami, ale vždycky z nich vzniklo slovo Milo. A nic jiného, jeho otec o něj začal mít opravdu strach. Potom jednoho rána Sammy zmizel. Pan Kingsley ho hledal všude a nemohl ho najít. Než se podíval do jednoho ze zrcadel, Sammy byl v jeho odraze, pozoroval svého otce. Co se stalo pak, to nevím, protože učitel se začal mumlat něco pro sebe. Řekla jsem mu, aby mi pověděl, co se stalo pak. A také to udělal. Příběh už byl skoro u konce. Řekl, že o měsíc později pan Kingsley umřel. Avšak nikdo nevěděl jak. Hodně lidí říká, že umřel ve spánku, ale nikdo přesně neví. Po několika letech, když se do domu Kingsleyových nikdo nenastěhoval, dům zbořili. Potom byl v roce 1973 opět postaven na stejném místě a nyní v něm žijeme my. Potom mi učitel řekl, že jde někam později a běžel pryč. Docela mě mrzí, že jsem neslyšela úplně celý příběh, ale jsem ráda, že jsem si o tom mohla s někým popovídat. Teď už vím o Samim a vím, že je to ten kluk v mém domě. Možná s ním teď budu moci promluvit. Úterý 17.09. OK, rozhovor se Samim nedopadl nějak dobře, protože dělal to, co pořád. Zároveň jsem dneska slyšela hlasité klepnutí. Věděla jsem, že to je asi ta pastička. Prvně jsem si říkala, super, a máš to, ty, dotěrný hodavče. Jenže pak jsem k pastičce došla a myš tam nebyla. Past klapla, ale myš utekla, no to je super. Potom na mě spadlo pár kusů stropu a nechali v něm pořádnou díru. A to není všechno, spadlo na mě i pár dalších věcí. Byly to kostky, kostky z písmeny. Pár mi spadlo na hlavu a opravdu to bolelo. Ale to není to nejšílenější. Vyběhla jsem ven pro koště, abych mohla ten bordel uklidit, a když jsem se vrátila dovnitř, kusy stropu byly pryč. Kostky tam ale pořád byly. Byly seřezeny tak, že říkali neubližuj Milovi. Vzpomněla jsem si, jak mi učitel říkal, že se mi z kostek stále sestavovalo slovo Milo, ale pořád jsem nevěděla, kdo Milo je. Ale to je fuk, prostě jsem pastičku znovu natáhla a dala ji do jiné místnosti. Také jsem dostala skvělou příležitost Oliverovi dokázat, že Sammy je skutečný, ale moc to dobře nedopadlo. Když přišel domů, byla jsem zrovna ve svém pokoji, Sammy byl v zrcadle. Pomyslela jsem si, paráda, teď už mi bude muset Oliver uvěřit. Rychle jsem to pro něj doběhla, přivedla ho k sobě do pokoje a Sammy byl stále v zrcadle. Ukázala jsem na něho a řekla, vidíš, tady, říkala jsem ti to. Bohužel to jediné, co z bratra vypadlo, bylo, nikoho dalšího tu nevidím. Cože? Fakt ho nevidíš? Je přesně tady. Yumi, opravdu nic nevidím. Mohla bys tím přestat? Měl jsem velmi náročný den. Potom odešel do svého pokoje a natáhnul se. Nemohla jsem tomu uvěřit, přesně tam. A přes toho Oliver neviděl. Hádám, že jsem byla jediná, kdo ho může vidět. Skvělý. Oliver si musí myslet, že šílim. Sammy musel být zatraceně šťastný, protože když mi bratr řekl, že ho nemůže vidět, ukázal mi svůj pokřivený úsměv. Můj bože, bylo to tak znervozňující. Ještě jsem si řekla, že bych mohla Oliverovi ukázat ty kostky, jenže ty zmizely. Netuším, co se s nima stalo. I ta díra ve stropě zmizela. Jak je to vůbec možné? Někdy, snad zítra, bude lépe. Středa, 18.48. Myš je mrtva. Slyšela jsem klapnutí, došla k pasti a byla tam. Hurá! O jednu věc, se kterou se musím zabývat méně. A Sammyho jsem taky celý den neviděla. Taky dobře, začínal mě děsit. Stejný den, 23.45. Zrovna se mi přihodila ta nejstrašidelnější věc, která se mi kdy stala. Spala jsem a najednou jsem uslyšela hlasité tloukání. Znělo to, jako by někdo tloukl do dveří mého šatníku. Myslela jsem, že je to Oliver, a tak jsem si sedla a řekla, Olivere, co to dě... Ale to nebyl můj bratr. Se mi tloukl do těch zrcadel. Tloukl do nich tak moc, že se celá chvěla. Jakoby se snažil dostat ven a vypadal naštvaně. Hodně naštvaně. Bez rozmyšlení jsem vyběhla ze svého pokoje. Tak, a odteď spím v obýváku. Tam žádná zrcadla nejsou. Čtvrtek 15.09. Nerozumím tomu, vidím ho teď všude, nejen v domě. Sešla jsem se s jednou kamarádkou v kavárně a šla do koupelny. Jakmile jsem tam vkročila, Sammy se na mě v zrcadle díval.
Nevěděla jsem, co dělat, a tak jsem v panice odtud vyběhla. Kamarádka chtěla vědět, co se tam stalo, protože jsem vypadala vyděšeně. Řekla jsem jí, že se nic nestalo. I kdybych jí o sobě pověděla, nevěřila by mi. Ale nenechala se odbít. Nesmysl. Vypadáš, jako kdybys něco strašného viděla. Koukej, vytáhla zrcátko a podala mi ho. Ale neviděla jsem v něm sebe, viděla jsem za sebou Semiho. A zase se strašlivě usmíval. Beze slova jsem odtud zmizela. Budu se jí muset omluvit za to náhle vypaření. Netuším, co se to děje, už ho nevidím jen v domě. Vidím ho na všem, co má odraživý povrch. Přestaň mě sledovat, Semi. Pátek 22.08. Nevím, co mám dělat. Nemám od toho kluka chvíli klidu. A to není všechno. Před chvílí se mě snažil zabít. Stalo se to takhle. Bratr si všiml, že spím v obýváku a donutil mě se vrátit do svého pokoje. Snažila jsem se mu vysvětlit, že nemůžu, ale to nechtěl slyšet. Tak jsem šla do svého pokoje a všiml si, že Semi zrcadle není. Oddychla jsem si. Myslela jsem si, že se konečně jednou ve svém pokoji pořádně vyspím, ale mýlila jsem se. Zbudila jsem se uprostřed noci a bylo mi strašně, bolel mě krk a nemohla jsem pořádně dýchat. Jakoby na mě něco bylo, vše co jsem mohla, bylo koukat se okolo. Pohledla jsem do zrcadla, viděla jsem Semiho, jak na mě sedí a má ruce okolo mého hrdla. Panice jsem vykřikla a začala se uházet, abych se ho zbavila, ale pořád se na mě držel. S každou další vteřinou bylo pro mě dýchání těžší. Myslela jsem, že umřu, ale do pokoje vtrhl bratr. Jakmile přišel, se mi zmizel a já mohla zase volně dýchat. Proč si tak krucinál ječela? Zeptal se bratr. Vypadal dost naštvaně, že jsem ho zbudila. Ale já za to přece nemohla. Semi se měl pokoušel zabít. Věděla jsem, že by mi to Oliver neuvěřil, kdybych mu to řekla, a tak jsem musela hlát. Já měla noční můru. Jakmile jsem to vyslovila, jeho výraz se změnil. Pořád byl trochu naštvaný, ale tvářil se víc ustaraně. Přišel ke mně a obejmul mě. Už je to v pořádku, jsi v bezpečí, řekl. Vlastně se mi ulevilo, když to dělal. Bez jediného slova jsem ho také obejmula. Jakmile jsem se odtáhla, objevil se opět Semi. A měl velmi ponurý výraz. Vyndal z kapsy pár kostek a sestavil z nich. Tvůj bratr ti nepomůže. Málem jsem dostal infarkt. Už jsem nechtěla být sama. A tak jsem se zeptala bratra, jestli můžu spát s ním. Naštěstí s tím souhlasil. Sobota 12.07. Zeptala jsem se Olivera, jestli s ním můžu jít do práce, ale to se prý nesmí. Dneska prostě budu celý den v obýváku. I když to nejsou žádná zrcadla, musela jsem přikrýt všechno s odraživým povrchem. Už ho nechci nikdy vidět. Jakmile jsem všechno přikryla, zase na mě spadlo několik kostek a utvořili ze sebe větu. Ublížila jsi Milovi. A potom spadly další kostky, a které říkali: už jdu. Ale ne, přestaň. Nech mě na pokoji, nevím, jak dlouho to ještě vydržím. Musím toho zapsat co nejvíc. Zrovna jsem slyšela nějaký rámus u sebe v pokoji. Nechci tam jít. Slyším kroky. Opravdu doufám, že je to jen Oliver. Přibližujou se. Není to Oliver, to je Semi. A ani není zrcadle. Co se to sakra děje? Jdi pryč, jdi pryč. Právě mi řekl. Zemři. Zbytek stránek se nedal přečíst, až na poslední a jo, tady je to. Ublížila Milovi. Lidi, to je fakt ta nejstrašidelnější věc, kterou jsem kdy četl. Opravdu doufám, že je to nějaký vtip. Normálně na tyhle věci nevěřím, ale tohle mě nutí se snad nad tím docela dost zamýšlet. I když ani nevím, možná jsem moc unavený z toho vybalování. No, lidi, budu vás informovat o tom, co se tady děje. Uvidíme se příště. Lee. So now, I want to sing a song just for you, 'cause you're my special friend.